Takže ahoj lidi, vítejte Čau. u našeho prvního videa. Je to ze hry Minecraft, to budeme samozřejmě točit i z Juna. Doufám, že se vám toto video bude líbit, prosím o like, odběr nebo koment. A můžeme začít zase Ahoj. to zase Creative Game Game. Team, to je taková IPina, já nevím přesně jméno. Je to rozdělené na více serverů, jsou to takové portály, prostě se tam vstupuje. A my jsme na serveru Counter-Strike. Když někdo zrovna po mně hodil plamenomet a já jsem se tomu vyhnul, protože jsem úplně totální Matrix. Já teď padám pod mapu. Ale je já to jsem tady úplně někoho zabil. sexy. A je tady můj kámoš Filip. Vlastně už to není můj kámoš, protože my jsme se dneska pohádali, takže ho zabiju. Zase? To si zjistil teďka. Ano. Když tam hráč jménem Filipa, tak ho zabijej. Jo, jenže mám lagy, že jo. Dobré. Je to můj kámoš, ale jde do mě, ne? Protože jsme se pohádali, ale teďka chci zabít. Chcípni. A brutál. Jo, zabil jsem ho. Chcípni. Jo, zabil jsem ho, dobré. Zabil mě. Zase. Každopádně chci se zeptat, z čeho byste chtěli natáčet. Jestli budete chtěli natáčet z toho serveru, ke konci videa vám tam dám jako ukázku, co je tam všechno za servery. Vy byste si z toho buď mohli vybrat, anebo byste chtěli něco jiného, ano. Au, aspoň ti se můžem slákat. No, takže tak. Takový výrazy. Tady je to Counter-Strike, je tady Dust, ještě tady jeden portál, ale to se mi nejde, takový moc brutální. A my teďka tady hrajeme kámoš, takže já chci brutálně totiž masakrovat. No takže tak, a teďka ho tady možná, že vidí, nebo jo, nebo jo. Mám VIP, abyste viděli, takže si, ale Filip Rap. No to nevím. Jmenuje se Filip Rap, ale je to strašná svině, my jsme to pohádali. Tak někoho zabiju. Ajja! Poměšel nějaký Mao. Mal? Toho nevím. Filip Rap. Ty vole. Sorry. Filip rád. Kde? Chcípni. Killnul jsem ho. Jo. Kouka. Já vím. Nikdo neporazí totiž. Vůbec. Jenom Jarpol. No vlastně. Hej, tady někdo nevidí to. Že jsi hacker. Mají sám, pak se pokouzím. Filip! Máš teda... Mrtvej! Ne. Jo. Ty jsi mrtvej? Zabil jsem ho. Jarpol, samopal. M16. Ne, to by někdo zabil, ne? Točím video. Cože? Ne. Filipa! Filipa? Ach, chcípni. Tak ty jsi totální lama, no. Je to totálně lamý. Na ten klapík. Tipni. Pojď ty vole. Dobré je tu, hej. Jo, a mohl bych s vámi natočit nějaký video, jestli budu tak Napište do komentáře. Jestli chcete to, jakýho serveru, tak můžete takovou mapu, mohli bychom se zahrát. Filip rád. Já taky chci zabít. To jsem měl. Do něj. Zab ho. Je tu, hej. Jo, je, počkej. Nebudu si z něj ty věci. Jak se Někdo mě... Malej mrt Jarpol. Napsal ti Filip. Čekej, mě někdo to napsal. víš, to je prostě fyzira. Vlk mi zabil, vlk 15 taky nepřítel. Pardon, někdo mi napsal na Skype.